Vítám vás lidi u dalšího videa na kanálu Vinest Kraj. Je tu zase s vámi jiného koně o Vainglory. Nevím, kdy bude, ale někdy bude. Já, protože jsem se díval na mé stará videa, konkrétně na masním Vainglory 5, jakože pátý díl, tak jsem si řekl, ty vole, ono je to takové divné, tam vůbec nemluvím a už nejsem takový ten. V těch dobách, kdy jsem šel prostě pátý díl, jsem nebyl to, co jsem byl. Nebo to, co jsem teď. A tím pádem to bylo takový, víte co, já jsem mluvil a tak. A hráli jsme v tom případě Zataku, nebo v tom videu Zataku. Možná tam v začátku nešlo, ale pak jsme ke konci dali, to vím. To já vím, já si to pamatuju. A já bych rád otevřel tu poskakující... Akorát, že to asi nevěděl. Já bych rád otevřel tu poskakující... Pitku, ale ono to nejde, když se podíváte. Já na to klikám, vy jste jak klikám, ale ten ne. Nope, prostě to řeklo, ne, seru na tě, nejde to. Tak si naser, ok. V akademii máme 25 nových videí. A zanedlouho by měl přibýt nový hrdina. Mage, konkrétně. Ještě se neví přímo jeho spely. Nebo já jsme nevím, ale bude nový. Co vám toho řekl? My si zahrajeme PvPčko, normální, standard PvP. Rád bych měl taku, ale uvidíme, který hrdina nám přijde. A jdeme na to. Jo, když se tak dívám, mohl bych si zkusit. Mám tady... No, dobré. Accept. Mohl bych si zkusit ještě tu holí, pokud mi nevíde tak, ale já chci toho taku. A já půjdu na jungle. Takže hnedka si to obsadím. A jestli to nestihnu, tak mě jebne. A oni většinou jsou takový, že oni vám neustoupí, vyběžte někam. A já prostě budu jungle, takže takový oni jsou. A já bych chtěl být strašně ten jungle, protože... Jsi až prdel. Ty vole! Neserně. Lidi jsou tak blbí, že to prostě deklinou. A někteří tak troli a potom mají ban. Proč to vůbec čeká, když to někdo deklina, tak prostě čeká pro... Vážně? No a ještě že tak. Jungle tak. Čuráku! Do piče. Já chci taku. No. Nenávidím, když je krůl do piče. Roam, protože on vám to všechno vyžírá. Je to idiot. Asi budu chodit hodně na lineu, asi aj. Ne asi, ale aj. Máme tady Glaiva, Sava a Košku. Dobře no, uvidíme, jak to půjde s tím Savem. Ten online je proti Ringovi hodně, hodně těžký. Glaive to je jungle a Koška je taky jungle. Ty vole, kdo z nich ale junglí. To bych rád věděl. Dobré, dva poušny. První spell, jdeme na to. Jestli je to hodně potichu, ale vy tam zvuk moc nepotřebujete. Máš být roam, že? Kaž by si to zabil. Počkej! Ty vole, ty máš štěstí. Krul je hodně dobrý a já jsem rád, že ho máme v týmu. On potřebuje heal, tak já mu ho nechám tady. Dobré. A pozor, tady máme Glaiva, čuráče. On tu nemá Košku. Oh, už jde. No tak aby měli jít rychle pryč.
Krule, doufám, že tam nemáš nějaký potíže, ale já mám tady košku někde. Jo, ty seš tady, dobré. Já bych potřeboval manu, tak prosím tě, mě zautoš tady na toho. Díky moc. Já vím. Počkej, my utečeme. Dobré, vyhýluju se. Oh fuck. Jdou po mně. A já mám ještě 8 sekund. Ne. Stan debilní. Kdyby mě aspoň poslal dozadu, tak to bych pochopil, ale on to udělal tak blbě. Mě poslal vlastně na špatnou stranu. Pojď, pomož mi. A nemíjil, nevadí. Dobré. Tak jo, já bych měl jít, no já půjdu až na... Až doděláme 4 a budu mít 2000, tak si půjdu koupit nové itemy. Zatím ještě ne. Dám si první spell a... Jo, už jdeme. Rozumíme si ale. No, tak se na něj můžeme vysrat. Jo, vámky jo. Jo, to už je druhý, jo. Co ani neviděl. Tady zmlátíme ty miniony. Já začínám mě srát, já nemám moc velký damage ještě. To je blbec, ale přece jenom, ten sav. Ten krůl dost chytá a... Oh. Koška zabila. To je blbý. Čekaj, já si dám back. Aby si mohl něco koupit. Sakra. Sakra, to se mi nelíbí. Jo, jdeme tam. Dobře, čekej. Kam mi ukázal, jsem to neviděl. Jo, on mi ukazuje tam. Ok, jdeme tam. Oni už tam mají ale zabrané, oni to teďkom zabrali. Kámo, oni tě zabijou. Je po mně. Jo, aha. A ty co chceš? Jo, dobře ho dal, ale. Ne, to ty si hajzl. Ale dobré. Dá se to, když zautočíš první na toho. Na tu minion mainu, jako ty první. Tak, a já si jdu rychle pro nějaký heal nebo pro něco. Už bych vlastně mohl koupit ten item, takže když už to jsem, tak se ho koupím. A začnu kupovat Bone Saf. Ještě bych si koupil nějaké ty lehtvary. Stačí 2 nebo 3. Stačí pro jistotu. Ty jsi debil? To nedáme na 4. level, ne? No, možná 2, když jsme, tak možná... A on má... No... Tak on má seplnou masku, že jo? Asi podle mě. Bo dívejte se, jak mu to rychle... ...ostaví. Ne, vole, tak já nevím, co to dělá. Oh. Sakra. No, oni by tu košku mohli dát.
Oni mají furt jednu turetu a my nemáme zabranou tu, nebo my nemáme zničenou tu jejich. Takže bych to měl trošičku na léně teďkom podržet, když oni dva jsou dole. No ale pojď tam rychle, je tam Saf. A tady tahle už je skoro zničená. Dobře, tak teď se ty elektry hodí, jo. Já bych se na ní teďko nezačínal, ale můžu. Ona je sedmička. Jo, tak teď si to použiju úplně k ničemu. To ber, když oni třeba utíkají a mají málo životu. Tahle tam měla celkem bez životu na to. Aby si to teďko použil. Ah, ten Saf. Jo. No, aspoň nám šlohli tu se není na naší straně. Dobré, já si to dávám, akorát až na tu manu, no. Si trošičku přidám, ou. Oh. Dobré. Ty svině. Kurva. Do piči. No, dobré, klídek. Hlavně klid. Musím se udržovat v dobré náladě, protože mě sere, že tady tato tureta už má málo a... Oni vlastně mají furt ještě skoro plnou turetu. Ty vole! A do prdele já ji vidím, ale já tam teďkom nejdu. Já jdu držet turety. Chápeš mě? Trošku, aspoň. Já s tou ultinou už tě teďkom porazím. Dobré, už se to vynulovalo. Já se schovám tady do křáčí. O, oh, ty vole, ty svině. To prdele, ale ona je silná jak svině. Ty vole, mohl bych jí dát. Tapi! No, bylo to těsně. Klídek, klídek. Však v pohodě. Nic se neděje až na to, že to možná dost... potupně vyhrajem, teda prohrajem. Oni nemají zničenou turetu a nemůžou se k ní dostat. Ale jsou vyšší levely než my. Když se podíváte, 7, 8, 9. Já jsem 7, 8, 7, že? Nemáme tu 9, co postrádáme. A u nich je 9 zrovna ta koška. Což je vlastně jungler, takže bych měl junglit. Tak už asi ne. Teď jsme se do toho úplně pustili. Jo, jdeme tam. 8, 8, 8. Já to takhle... Tak. To je svině. Počkejte, vy tam dáte, myslím, že 2. Byste to měl. Jo, dobré, dali jste to. Je to v pohodě? Proč si furt přidávám na tu neviditelnost, až jsem si toho všiml. Jo, počkat. Třeba nějakou tu manu, aby se taky hodí, takže si to tady... trošku jakože tak... ví to. Dopak se nám to tam schovával. Nikdo.
Dobře, já si myslím. Oh, už ti jdu na pomoc. Ty svině! To je čupka. Já ji tak nenávidím. Fakt mám košku rád, jenom když ji mám já. Takže. A nebo když ji máme v týmu, je dobrá. Za košku umím celkem, ale nikdy jsem jako, že takhle za ní nechtěl hrát. Já jsem si vyspelil ten druhý spell. Jsem to úplně posral, no. Dobré, asi jsem si nedával moc pozor. Jdeme tam. Kdo tam je dole? Koška. Co děláš, prdel? Jsem si plýtval manu, hlavně. Dívej, on mě všechno vyžírá. Ještě svině. Jo, má ho. Chci zbavit těch creepů a... Půjdeme na turetku. Jo, už jsou tady. A? Jo, už jdu. Do píče. Ne! Kurva, jsem to posral. To tohle fakt můžu já, to jsem posral. Oni mají ace. Ty jdu bez tak na druhou minion minu, že jo? Tohle jsem fakt posral já. Proti komu hrajeme? Je tam koška? Ty vole, ale krystal koška. Teď jste v prdeli, co? To je svině, ale přece jenom po mně jde. Kurva. Tohle dost těžce nedáváme. Tady, bože. Asi po tobě vyletí koška. Teď jsem to řekl. Kurva, ale. No velký já tak spít. Jo, to zaberem. Proč jsem použil spell, který absolutně nepotřebuju? Jdi po tom krůlovi. Ne, nechoď po mně, jdi po krůlovi. Dobré. Dobře, krakena jsme unleashedli. A já mám velký. Oh.
Dobře, já si tady ještě vezmu trošičku heal. Tak. Tak to jsem mohl čekat. Ale vy si absolutně nevšímáte toho krakena, to je tak milý, chápeš to, jo? Ty dole tam zebneš, promiň. Ty vole, on je zabil. Máme to. Pár momentů jsem posral já, to jsem viděl. Třeba jak já jsem tady hitoval tu stvůru a... tak ty vole, dělej krakena, no. Jo, zabil mě, jsem to čekal, že jo. Myslím si, že pokud nájdeš toho krakena, tak nám to tady toto nezničí dost možná. Protože oni mají jenom Nexus a my máme vlastně ještě tři turety. Tyhle ty dvě. A tuhle. A to je proti spellům a tohle je proti, no to já se tady proti těm spellům, protože ta koška je svině. Teoreticky by ještě mohl jednou, no. Do prdele! Vy jste idioti. Svině. Já tam nemůžu jít. Dobré, už můžu. Teď jsem se chvilku zamýšlel. My tady zlikvidujeme ty creepy. A jdeme na minion miny. A nebo možná ještě krakena? Dobře, to máme v kapse. Já to tady ještě dodělám. Tam rychle doběhnu. A jdu ho bránit, no. Jo, oni jsou tady. Dobře, a jdeme na tohle. Jo, já jsem se trošičku teď zamyslel. Znovu! Výhra! Krásná výhra. Tohle bylo good. Tohle se mi hodně líbilo. Jdu to hned uploadnout na YouTube. Best. Dobře.
Já tady honornu všechny, protože si to všichni zaslouží, hráli všichni dobře. Já se vám loučím pro toto video, bylo to velice dobré video. A tento díl, nebo tento boj, se dá říct, se mi hodně líbil. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, pokud ne, tak dislike. Popřípadě mi napište nějaký pěkný komentář a všechny potřebné informace máte dole v popisku videa. Já se s vámi loučím a zatím čau. Co to tady? Jo. Good. Furta nejde! Debilní skákací čestka prostě. Furt tam ho psá. Láká mě na to, abych ji otevřel a nic. Prostě já jsem píča. Ne. O. Te. Vřeš. Mně. Tak čus.